Jmenuji se Jackie Chan. Aha, jste to vy, že ano? Kdo si hraje, nezlobí. Tu svou hru máš mít. Je to celkem jednoduchý. Spočívá to v tom proběhnout arabský bazar s holým zadkem, bez toho, aniž by tě ukamenovali. To se dá, ne? Ano! Nekutej se! Jako bych už slyšel zvon vítězství. Nebojí chlapec a kultovní agent z Hongkongu. Ve čtvrtek večí je.